krásná první lava, ochytil také druhého hráče, také třetí lava. Oba dva hráči se potkali, věděli, co se bude dít. Co tohle bylo? To by hráč, nemusel vadit, pozor na ten Bolton, nikdo ho neuhlasil, propaze na tři rychlé fragy, tohle je velká chyba. A Caparzo tohle dokáže dokončit a Erinnes vítězí na své mapě nakonec. Vlastní výtečně a je to triple kill, to je složitá situace, kterou stále řeší. Pěkně vlastní teď tu tři fragy, ale poslední frag padá u Fozena. A dámy a pánové, hráči Erinnes přepisují historii, poprvé se podívají do finále. Hitboy Final 13.